Jeli jsme sem pro 3 body, to se nám splnilo. Jinak si myslím, že v prvním poločase jsme se hráli dobře, měli jsme tam nějaké možnosti, soupeře jsme do ničeho nepouštili, dali jsme 2 branky. Trošku jsme si to zkomplikovali v tom druhém poločase, kdy jsme mohli ten zápas rozhodnout dřív. Bohužel neproměněná penalta, 1 povedený break soupeře, soupeř se dostal do hry. Jo, a myslím si, že na ty možnosti, kolik jsme měli, tak jsme těch branek mohli, nebo to utkání jsme mohli rozhodnout prostě dřív. Utkání odnočíme tam špatně, protože jsme dostali zase hodně moc gólů a hrajeme takový dětský fotbal, prostě naivní, bez nějakých soubojů a bez dorazu, takže nemůžeme počítat s tím, že budeme dělat body s takým stylem hry. A hlavně hrajeme jenom třeba 1 poločas, a než aby jsme hráli celý zápas, takže nevím, čím to je, kluci určitě jsou fotbalově na tom dobře, ale prostě se nedaří, no. Nedaří se a hlavně buď je v nějakém zápase dobrý přístup a v tom druhém zápase zase se to úplně otočí, takže my nehráme 2 stejné zápasy, neodehráme. Že za stavu 2-1 soupeř dal penaltu, měli jsme tam střelu na 2-2, kdy brankář velice dobře chytil a pak si myslím nesmyslně opakovaná penalta, no, takže to nás na stavu 3-1 nás to potom seklo dolů a pak už se špatně hrajeme. Tak Mirek, to já už odpovídám na to už pořád, že je to prostě gólový útočník a že plní si tu roli, kterou tady v Čavce má, to znamená rozhoduje zápasy, daří se mu proměňovat ty možnosti, které má, a nakonec jeho počet dosažených branek v těch zápasech, co odehrál, myslím, že hovoří za vše, takže je to nebezpečný hráč pro každého soupeře a hlavně má takové schopnosti, že ty gólové šance dokáže proměnit. My víme, že Mašle je výborný útočník, že je to takový tulák vepředu, ale když dostane balón nebo jdou do rychlého protiútoku, jako že Čavka, tohle to má velice dobře řešený, takže jsem se nějak tak speciálně připravoval, ale ten hráč, který ho měl v prostoru, měl o něm vědět víc než prostě toho, takže jak moc ne. No. Možný je všechno. Věřím tomu, že jsme schopní se do té první trojice dostat, ale ovlivňuje to spousta věcí. Zatím se potýkáme se spoustou zraněních na to, co je odehráno ty první 3 kola, tak je spousta hráčů, kteří mají nějaký zdravotní problémy, takže když to vydrží zdraví a tady toho se oprostíme, tak pak je možný vše. Kluci přicházejí na tréninky, si mají hlavu dolů a jsou taky podráženější, když se třeba hraje a je nějaký problém na tréninku, toť třeba plyne i ve hře, ale já tomu věřím, potřebujeme takový zápas blbec, kdy prostě se nám podaří dát gól a budeme mít štěstí. Tam jde o to prostě to utkání zvládnout, chtít si zahrát, chtít vyhrát, a jestli se hraje proti tempu nebo jestli se hraje proti jinému soupeři, já myslím, že ta motivace by tam měla být stejná do každého zápasu, protože v každém zápase lze získat 3 body, jo, a je to jedno proti komu. Je tam víc manšaftů, který se budou prát o záchranu, ale jak už jsem řekl, s takýmhle stylem hry, kdy prostě my chceme hrát fotbal, ale hrajeme takový naivní fotbal, naivní bez souboje, když soupeř do nás trošku víc zajede důrazem, tak de facto, když řeknu, je po nás. Jo. Takže musíme změnit myšlení v hlavách hráčů a samozřejmě je to taková ta deka, která na nás padla, že prostě nemůžeme vyhrát nebo prohráváme, ale bude se to muset zlepšit, no. Bude se to muset změnit a v tuto chvíli nevím jak teda.